v rámci kterého tady prostoru experimentálního prostoru NOT probíhají rovnou tři vernisáže. Jedna vernisáž galerii NOT, výstava Vladimíra v okolí obraz podle podoby. Ve videogalerii je projekt kanadského umělce Žilcího Bobině Hugo Kenta a v prostoru nad křižovatkou tradičně po roce křídíme novou instalaci, jejíž autorem je Dušan Záhora. My nebudeme asi nějakým způsobem dlouze dneska vykládat o jednotlivých výstavách a poskytovat vám nějaké rozbory. Nejlepší bude, když se po tomhle krátkém úvodu zase všichni odeberete zpátky do galerie. A už tam zůstanete, jak říká Vladimír. Výstava Vladimíra Kokoly je něčím netypická, není to klasický prostě galerijní white cube space, do kterého můžete vejít a pohybovat se volným způsobem. Bude dobré, když budete sledovat instrukce našich kustodek, které vám vstupu poradí, abyste v první části výstavy, která je vymezena takovou, takovou modrou páskou, se snažili co nejdéle a nejtrpělivěji dívat do takové stříbrné, do 25 000 stříbrných nálepek nalepených na stěně, které vlastně jsou určitou stereoskopickou kresbou a jsou nějakým zobrazením přírody, stromů. Je to nějaká prostorová 3D stereoskopická kresba, do které musíte vstoupit svým pohledem, teprve potom se vám vlastně ten obraz vyjeví. Druhou částí, do které určitě dojdete, je úplně zadní místnost galerie, ve které uvidíte takový hrozivý softbox, fotografický blesk. A tam se vám zase bude kustotka a určitě si prosím vás udějte na to čas. Vyčkejte na to, až se vás kustotka ujme a dávám nějaké instrukce a budete mít zase další typ a model zážitku toho, jak vnímat obraz a jak vlastním pohledem vůbec obraz můžete vytvářet. Výstava Vladimíra Kokoly je prostě o tvořivé síle pohledu, o tom, co to je pohled, co to je zorné pole a co vlastně svým pohledem vůbec dokážeme dělat. Já Vladimírovi potom předám, tak to možná slovo, kdyby něco chtěl říct. Potom, ale ještě řeknu něco tady o Dušanovi. Dušan Záhoranský je vlastně v pořadí pátý autor, který nějakým způsobem stvárnil prostor nad křižovatkou Rybná Dlouhá. To, co můžete vidět tady skrze okna, zavěšeno v prostoru nad silnicí. Dušan Záhoranský se dlouhodobě věnuje nějakým prostorovým instalacím, které vychází z nějakých pravidel a vlastností písma, typografie. Objekt, který tady máme, je vlastně nějakým prostorovým typografickým komentářem místa. Odehrává se tam takový mikropříběh, který je vlastně je třeba číst opět zase z několika stran a v průběhu morfujících se písmem, které vlastně vytváří ten základní tvar toho objektu, dokážeme číst ten příběh. Vlastně až teďka jsem si uvědomil, že máme dvě naprosto odlišné koncepce výstav. Vladimír vlastně Kokolia se snaží vzdát textu a naučit nás dívat se beze slov, bez pojmů. Dušan Záhoranský naopak má svou instalaci založenou na jazyku, na textu a na prostoru. Ten prostor je to, co oba dva nějakým způsobem stimuluje. Třetí výstava je výstava Hugo Kenta a Hugo Kent nás poprosil, aby mohl ke své instalaci něco říct. Je to instalace v prostoru Videono a já předávám na chvíli slovo Hugovi Kentovi. Hello everybody. Just a few words. Had an idea installation in the video and it's based around two characters who say very serious things around us all, which are quite troubling. But I kind of think that it's maybe we shouldn't take them that seriously, hence them saying things like da-da. So thank you to Veronica and the NOT for bringing me here. And thank you, Hugo. Jenom v krátkosti. Hugo
hudba instalace je o nějakých dvou postavách, které se tam snaží sdělit velice závažné věci týkající se současného světa, ale možná bychom je neměli brát až tak vážně. Když se na tu instalaci podíváte, tak asi pochopíte proč. Já předám ještě slovo na chvilku Vladimírovi Kokoliovi. Ty lidi, kteří jsou tady za těmahle prostorama, žáloci, závody a tak, by se intenzivně potkával přes 25 lety nebo kdy a proto silný a přeji vám každému, abyste se láskli v takovéhle prostě komunitě a vidět, jak to mají výdrž, mají narozeniny, je to prostě skvělá věc. A já jsem nevěděl, že mají vystavat, nebo že vůbec nikdy tady budu vystavovat. Já jsem si to nějak zkrucoval, a zároveň, že to prostě bude těma hledněma lidma takhle. Tak držíme palce a vlastně jsem málo aktivní. Pojeme, já se třeba nechodím, ale vlastně to se to a nebudu nic říkat o výstavě, ale jasně jediná věc, jako vidět, tak často jako je to dlouho, jako i když nastane nějaké zklamání, tak tam asi nic nevidíte, tak ještě to je to. Co vaše oči tu pozrátě, tak vlastně jenom to je všechno. Díky za všechno, jo. Děkuji Bohu, nebo jak to musíme taky ještě vymyslet, aby se tady nestalo věc rozdělá, aby to bylo prostě takové nějaké podmínky. To jsou dnešní, jako, že dneska poradíme na vás, když tak vás poradíte, nebo se svým vyšlo zemi. Děkuji za slovo, děkuji za pozvání všem kolegům, studentům, Jakubovi, vedení NONu, za důvěru, kterou mi svěřili. A já mám tu výhodu, že můj objekt tam by měl zůstat celý rok, takže on bude vnímat pomalu. A ta zajímavá nějaká poznámka o tom textu a netextu by mě nějak navedla k tomu, že vlastně moje práce se snaží za ten text, snaží se zase objevit za těma, za pojmama něco, co je tam na tvůj objev, který mluví. Takže doufám, že se dostáváme s Vladimírem kam ve svých médiích dál, než je nějak obvykle. Děkuji za tohle, za tu konstelaci, která mě poctí a držím palce nohou dalších 25 nebo 125 let.